Dnes předesílám, že teda budeme vlastně pokračovat v tom, co jsme minule započali. Připomínám, že minule jsme si snažili ukázat několik odpovědí na otázku, kdy, kde, proč a jak vznikl kapitalismus. A dnes si položíme, řekl bych, soudobější otázku, i když samozřejmě tato otázka také stále, řekl bych, budí sociální věce ze sna, budí kontroverze, jak jsme už minule naznačili. Dnešní otázka bude teda modifikací, řekl bych současnou. A sice budeme se ptát potom, jakýže je ten kapitalismus v současnosti a máli šanci nějakým způsobem i do budoucna existovat. Buď tom režimu, tak jako teď tady známe, míněno prostě na počátku 21. století, anebo dojde nuceně k nějakým modifikacím, nebo dokonce k nějaké totální změně a kapitalismus bude jenom vlastně krátká kapitola lidských dějin. to jsou vlastně ty otázky, které se budeme snažit nějakým způsobem rozklíčovat. Prosím vás, než pustím prezentaci, začnu sdílet a tak dál, tak jenom řeknu, že tato otázka je opravdu nesmírně široká a jak je mi známo, zejména teda z univerzit mimo FSV, přiznám se, že možná někomu u nás neprávem ubližuje, že na FSV se možná tato debata taky vede, ale téhle debatě bychom opravdu mohli zasvětit klidně semestrem nebo několik semestrů. Jo. Takže my uděláme opravdu takový jako rychlej řez. Autory a autorkami, které jsem kdy četl z těch teda soudobých autorů a všechno ostatní, řekl bych, ponechávám vašemu potom dalšímu studiu, abyste případmu seznali, že tahle debata je skutečně nekončící. Stejně tak, pokud jste sem přišli teď s tím, že tady budu rozebírat jednotlivé odnože anarchismu a tak dále, tak nebudu, budeme opravdu se držet primárně v tom akademickém diskurzu. A, jenom upozorním na to, že samozřejmě je co si v fuzovkách širšího, čemu říkáme nějaké sociální hnutí, které se teda nějakým způsobem vyhraňuje proti stávající podobě kapitalismu a tak dále, ale to bude spíš jako doplněk než ten základ toho našeho smýšlení. Tím prosím vás nějak nevyjadřu nějakou svojí, nějaký svůj negativní postoj k těm hnutím, kterým se říká antiglobalizační, antikapitalistické a tak dál. Ale jenom zase, prostě, kdybychom se tomuhle seriózně chtěli věnovat, tak bychom zase asi prostě semestr jako debatovali. Takže tohle bude spíš jenom taková ochutnávka těch v současných úvah a, a, případ snah, které teda se vůči kapitalismu nějakým způsobem vyhraňují. Tak jo, tak myslím si, že teď už snad skoro všichni dorazili na Zoom, snad i sem do místnosti, takže já v tuhle chvíli teda nechám sdílet obrazovku a přepínám se teda do prezentace s pořadovým číslem 6, kterou jsem teda doufám stejně tak jako ostatní neopomněl nahrát do SISu, takže byste ji měli mít k dispozici. První, co by mělo přijít, a připomínám, že někteří zle říkají, že to je český způsob, jak začít nějakou prezentaci, je omluva. Vím, že zle jazyky říkají, že Američané či západní Evropané začínají buď nějakou veselou historikou nebo vtipem a Češi začínají omluvami. Tak omluva, která by měla vlastně teď přijít, je, že ta prezentace je strašně dlouhá. Když se podívám teď, tak tam svítí, že to je snímek 1 z 59... A na všech školeních o prezentování, které jsem absolvoval, předpokládám, že i na všech, které jsem neabsolvoval, ale existují, tak by určitě bylo sděleno, že mít připraveno 59 slajdů na 80 minut znamená zákonitý neúspěch ve smyslu, že se nedá všech těch 59 slajdů projít. Jo. Tak dneska možná to bude takový pokus o zápis do Guinnessovy knihy rekordů v prezentování a zkusíme těch 59 slajdů projít s tím, že jsem si vědom toho, že to bude do jisté míry takový regres do mateřské školy pro vás, teda zejména, možná i částečně pro mě, protože na hodně těch slajdech jsou jenom obrázky a obrázky se dají projít relativně rychle a možná, že jsou vypovídající, tak tím budeme schopni možná zvládnout o něco víc. Ale uvidíme. Když se to nepodaří, tak víte už se zkušeností s mojí výukou, že se budu snažit nezapomenout, vy se budete snažit nezapomenout, takže vám to dopovím příště něco málo, když by nám něco zbylo. Tak to téma jsem teda zarámoval tím antikapitalismus, protože bych opravdu nerad tady na té přednášce stranil jedné z těch větví, ať už ta, která propaguje v fuzovkách stávající uspořádání, tak ta, která říká někdy dokonce i dost radikálně, ne všechno špatně a všechno úplně jinak. Podotýkám, že těch výrazů, mimochodem těch různých směrů, které se vůči kapitalismu vyhraňují, je mnohem víc. Jo? Takže kromě antikapitalismu se třeba můžete setkat už s označováním soudobého stavu nebo případ brzy budoucího stavu jako postkapitalismu. Mimochodem jsou celé přednášky, nebo případně asi už celé předměty, se přiznámi jsem nepátral, věnovány postkapitalismu. Mimochodem, jedna z těch nejradikálnějších tezí, jak se zbavit kapitalismu, tak bývá označovaná jako dekapitalismus, když bychom to převedli do češtiny. Typicky se zobrazuje tak, že teda opravdu je potřeba ten kapitalismus prostě úplně utnout a navždy skončit a tak dál. Takže to budou asi nějaké ty naše základní, řekl bych, směřování. A Teď o čem se teda dneska budeme povídat. Jo? Tak já bych nejdřív, a myslím si, že to pro to zakořenění a i potom pro ty úvahy těch autorů, který tady probereme, tak bych nejdřív udělal takovou stručnou rekapitulaci zhruba posledních 100 let na úrovni té světové ekonomiky, jo? abychom aby si uvědomili, prostě, jaký byly nějaký ty klíčové mezníky, co se dělo a tak dál. A proč taky třeba některé ty směry v ekonomii byly úspěšnější, nebyly úspěšnější a proč ta ekonomika jednu chvíli na tom byla dobře, jednu chvíli na tom nebyla dobře a tak dál. Dorámujeme to teda i představením těch asi dvou základních ekonomických směrů a těch klíčových představitelů z Miltona Friedmana a Johna Maynarda Keynese. No a pak jsem vybral, opravdu to berte jako můj subjektivní výběr, ale myslím si, že není úplně subjektivní, že vychází z toho, jak se asi ta debata vede, tři autory a tři knihy, které nějakým způsobem reprezentují tu stávající debatu. Přiznám se, že záměrně jsem vybral a to ne úplně ze svojí jako jazykový nedostačivosti, ale proto, aby to i pro vás bylo daleko jednodušší, tak jsem vybral tři zdroje, které máme i přiložené do češtiny, nicméně jsou to zdroje zahraniční. Jo. Tak první, a dneska jsem dokonce nezapomněla dvě z těch knih se mi přines, tak první je tahle kniha, která se jmenuje Nic než kapitalismus, jinak myslím ze všech těch titulů, je nejnovější. Autorem je teda Branko Milanovič, jinak pokud si dobře pamatuju, tak bývalý místo předseda Světové banky, takže asi osoba, kterou nemůžete jako úplně smáznout, tady no si no nějaký nýmanci něco myslí o kapitalismu. A mimochodem ty úvahy, které jsou v této knize, jak byste řekli, jasný ekonom, tak to bude všechno jako ekonomický, tak to jste měl přijít místo cahlíka přednášet úvod do ekonomie a ne teda chodit za náma na úvod do sociologie, tak ty úvahy, musím říct, že dost výrazně přesahují jenom nějaký jednoduchý ekonomický poučky a tak dále. Opravdu bych řekl, že jsou bytostně sociologický, proto bych se o tu knihu opřel. Mimochodem, já teď skočím ke třetímu titulu, který jsem taky přines, to je mimochodem asi slavnější kniha teda v tuhle chvíli už, to je Kolejerová budoucnost kapitalismu, jinak tak, jako jsme měli vlastně Stupce mohli bychom říct, americké školy, ale prosím vás to jméno Milanovič, sami se znáte, že není asi úplně bytostně americké, pokud si pamatuju, teda, tak Milanovič je původně srbského původu, ale už dlouhá léta teda v Americe, ať už se to bance, a nebo teď tuším působí na nějaké univerzitě v New Yorku tak Paul Collier je vlastně zástupce toho, řekli bychom, kontinentálního myšlení. Je to teda britský, zase ekonom, teda původní profesí, ale to, jak uvažuje, určitě není bytostně čistě ekonomické a zastupuje teda nějaký ten, řekl bych, jako evropský, možná i částečně, když bychom to naznačili, sociálně demokratický pohled na nějaké ty problémy. No a aby měli ještě třetí pohled, pohled vlastně trošku mimo akademický, i když bych řekl, že ty práce, které píše, tak jsou bytostně akademické, tak to je pohled na Klein. Klein. Umlám se, tuhle knížku už jsem nevzal, protože už jsem do Baťovu nevešla, ale ne? z velká a nic víc už jsem dneska nepobral. Ale Klein napsala, tuším, že prvně asi v roce 2007 v tom anglickém vydání, knížku, která se jmenuje Šoková terapie, která mimochodem, když si ji přečtete, nebo případně vidíte ten doprovodný dokument, tak vy vás asi vyvolá

a Klein už v té době, když psala tuhle knížku, tak už byla docela slavná i jinými tituly. Ostatně v tom do dneška pokračuje. A jakoliv bychom to mohli smáznout tím, že dobře, tak je to zdatná novinářka, tak bych si, že opravdu ten styl se hodně blíží akademickému stylu. Ale Klein je taky zároveň vlastně jako i součástí toho aktivismu, který nějakým způsobem se snaží brojit proti tomu stávajícímu uspořádání kapitalismu, takže ji můžeme brát jako člověka sobou barikát, což je docela zajímavý mít takový dlouho člověka mezi těma vlastně, řekli bychom, bytostnými akademiky. Uh, takže uh, to je trojice, kterou jsem vybral pro dnešek. Uh, uh, znovu říkám, částečně subjektivní, ale uh, myslím si, co nejvíce snaží snad vyjádřit tu stav diskuzi. A mimochodem, když se podíváte na tyhle dvě knihy, jo, tak jakkoliv je napsali různí autoři, mají různé názvy a tak dál, tak se znáte velice snadno, že ty knihy mají v zásadě stejné obálky. Jsou z jedné edice Arga, mimochodem v té edici vyšlo už asi 15 knížek a všechny ty knížky ve vztahu jako k té diskuzi o té stávající společnosti jsou si myslím velice zajímavé, jo, takže těmto vlastně jako i doporučení, prosím nás nemám od Arga žádnou provizi za to, že si jejich knihy nakoupíte, doporučení, co byste mohly, myslím si, s tím opravdu reální a řekl bych velice solidní světový diskuze odníst. Všechno jsou to vždycky překlady. On vychází tam žádný knihy českých autorů v téhle řadě, která se jmenuje tuším crossover, jak je to napsáno na té titulce. Tak a na konci, jak jsem slíbil, tak kromě toho, aby jsme teda nahlédli akademicky ten problém, byť teda s Naomi Klein je ta akademičnost možná lehce v úvozovkách, tak si teda něco málo řekneme o těch sociálních hnutích a zejména pak o tom hnutí, který označujeme jako antikapitalistické, antiglobalizační, jak jinak. Tak vidíte, že jsem promrhal mnoho času na prvním slajdu, a teď musíme být výrazně rychlejší. Tady je jenom slavný obrázek, jo, který myslím, že lemuje kapitalismus už poměrně dlouho. Je to tak slavná pyramida kapitalismu. Tady vidíte, jsou nějací ti dělníci, kteří tu pyramidu podpírají a je tam napsaný, že, jo, že, my na vás na všechny makáme pro to dělnictvo, že jo, pak jsou tady nějaká ta střední a vyšší třída, a ty tam píšou, no my se a, a, za všechny dobře najíme a pobavíme, pak je tady nějaká ta armáda a tak dál, že jo, tak ty píšou, no tak jestli nebudete hodní, tak my vás všechny postřílíme. Tady pak jsou nějací ti vládci že jo, v těch dvou patrech nahoře, tady nějaký ti kněží a tak, tak ty říkají, my vás všechny oblbujeme, když to přeložím tvrdě česky, a ti vláci říkají, tak my vám vládneme. Tak tohle je taková tvrdá, teda v úzovkách obrazová forma toho, jak nalíží na kapitalismus. Mimochodem zajímavý je, že tohle původně, pokud si dobře pamatuju, nevzniklo vůbec jako nějaký úplně mega kritický obrázek, ale je to ten emblematický znak toho antikapitalistického hnutí do dneška. Jo mimochodem asi nejslavnější obrázek, který myslím, že když dáte kapitalismus do googlovských obrázků, tak na vás vyběhne většinou jako mezi prvníma dokonce v několika zdrojích. Tak jo, Krátce teď náhled na posledních zhruba 100 let ekonomiky, opravdu velice schematicky, ale pro nás asi jako důležitě proto, to, aby jsme byli schopni porozumět tomu, kde se nacházíme, proč se nacházíme a případně proč to někteří autoři kritizují. O tom myslím, že je jako výchozí bod důležitý. Mimochodem, jakoliv ty tři knížky, které jsem si vzal jako zdroj toho dnešního uvažování a je pak stručně nahlídnu těch jednotlivých titulů, jak myslím o těch myšlenek, tak jsou dost výrazně odlišní i třeba svým vyzněním, tak paradox Vlastně v zásadě to, co mají totožný, je, že v těch prvních kapitolách typicky podávají nějaký ten obrázek toho posledního vývoje. Jo? Takže to, co se vám snažím teď přetlumočit, by se vlastně v každý z těch knih a i podobných knih typicky našli, protože to je to, o co si autoři potřebují odrazit, tak to i my potřebujeme. Tak, připomínám, že po první světové válce uh, uh, dochází k prvnímu vlastně rozkolu. Jo? se, že na východ od nás, to znamená někde tam za těmi hranicemi toho, co bylo že podkarpatská Ukrajina, vzniká zcela nový státní útvar, to znamená to, čemu pak jsme zvyklí říkat Sovětský svaz, a vzniká tam i zcela nový ekonomický uspořádání, to, čemu by asi Marx možná nechtěl říkat socialistická ekonomika, ale soudruzi tam tomu tak začali říkat. A uvědomte si, že došlo k úplnému přeskočení toho kapitalistického vývoje, který všichni sociální věci, zejména Marx teda pak, předvídali, že musí být logicky mezikrokem. krokem. No, takže v Sovětském svazu dokázali něco, co nepředjímali ani ti nejbláhovější myslitelé, ale mimochodem Marx by asi za tenhle přeskok nebyl rád. Mimochodem si troufnu říct, že i dnešní Rusko a všechny ty postsovětské republiky tímhle s tím rychlým přeskokem do dneška trpí. Jo, to prostě není opravdu úplně rozumný a je to prostě podobné, jako kdybyste se snažili prostě nějakou říši starověkou najednou vytáhnout do soudobých poměrů. To prostě nejde a všechny takovýhle pokusy zatím v historii lidstva neuspěly. Musíme si uvědomit, že teda zbytek světa a zejména teda ta západní Evropa a Amerika, kteří teda se stali vlastně tahouny světové ekonomiky, tak zažili docela nebývalý vzestup, to znamená, z té války se oklepali a i ti poražení prostě začaly jít nahoru. Ale musíme si uvědomit, že o to strmější byl ten pád někdy na konci těch 20. let s příchodem té velké hospodářské krize a tak dále. Jenom podotýkám, a to vlastně skoro všichni vyzvihují v pozitivním slova smyslu, jsou i tací, kteří se to moc nelíbí, že Spojené státy americké docela dokázaly solidně zareagovat New Dealem. Ostatně, pokud si dobře pamatuju, tak to bylo něco, na čem vlastně Roosevelt vyhrál volby. A podotýkám, že reakcí Evropy paradoxně nebyly nějaké jakýhle programy typu New Deal, ale někteří vlastně lidé, kteří analyzují ty ekonomické procesy toho počátku 30. let, tak říkají, že vlastně nepřímým dopadem té hospodářské krize a neschopnosti Evropy na to nějak jednotně zareagovat, vlastně Evropa nebyla jednotná v té době, tak byla vlastně válka. Jo? s nástupem nacismu a fašismu v těch zemích, kde se teda vůbec asi nezadařilo, řekl bych, jako nějak ta ekonomická regulace a asi s nedostatečným odporem těch ostatních velmocí, jako byla třeba Velká Británie, Francie a tak dále. Teď prosím vás, nejsem odborníkem ani na světovou ekonomiku a ani na válečné stavy, ale je to jeden z výkladů, který se prostě v této tradici nosí. Tak po druhé světové válce zase jsme v situaci, všechno je rozbito, potřebujeme všechno obnovit a tak dál. A všimněte si, a vzpomeňte na to, co jste se určitě učili v dějepisu už na střední nebo i v základní škole, že přicházejí Spojené státy americké a něco jako implantovali u sebe ten New Deal někdy v těch 30. letech, tak se snaží implantovat zejména tu západní Evropu, kterou už se tuší, že můžou zachránit, zbytek už zachránit nemůžou, že? protože se prostě nějak dohodli po válce, že to, co bude féře sovětského bloku, tak prostě zůstane Sovětům a tím pádem ekonomicky asi úplně někde jinde. Takže západní Evropa, Spojené státy americké, zejména díky Marshallově plánu, opětovně z pravidla, teda se znamenkem plus bývá hodnoceno, se nějakým způsobem zvedá. Teď bychom mohli říct, že se vlastně zvedají i ty socialistické země. Nemůžeme říct, že by prostě úplně nějak jako stagnovaly, ale ten vývoj v tom sovětském bloku, chcete-li v tom druhém světě, jak tomu občas se říkalo, a v tom prvním světě, v tom kapitalistickém bloku, byl přece jenom různě rychlý. Mimochodem některé kritické hlasy říkají, že vlastně jeden z důvodů, proč se rozpadl ten sovětský blok a proč přišly nějaké ty demonstrace a tak dál, tak byla zejména ta nespokojenost s tím, jak ta socialistická ekonomika nefungovala v srovnání s tou kapitalistickou. Protýkám, je to jedno z možných vysvětlení a těch vysvětlení je tisíc a jedno dalších, takže v tuhle chvíli ho nějak nefavorizujeme. Ale v každém případě severovýchodní Evropa, eh, mluvila se střední a východní Evropa, eh, plus Čína, Větnam, Korea, Kuba a tak dále se stávají opravdu zcela novým ekonomickým směrem. Mimochodem, až posléze uvidíme práci Branko Milanoviče, tak nějakým způsobem vlastně na tohle rozkolení reaguje tak, že říká, že i ten soudobý kapitalismus je tak jako rozštěpený a že typicky právě ti pohrobci třeba toho sovětského bloku mají ten kapitalismus jiný, jiný, než je to třeba v tom zbytku světa. Mimochodem, a relativně důležitý milník Uh, už v zásadě po druhé světové válce. Ti, kdož byli nespokojení s takovými programy, jako byl New Deal, Marshallův plán a tak dál, dneska asi bychom příznačně řekli, to byly primárně ti monetaristé, tehdy asi liberal, liberal, liberálové, nebo ti, co zastávají ten libertarianismus, když se na to podíváme z toho amerického pohledu, tak ti už teda po druhé světové válce zakládají takzvanou Montpelierianskou společnost, založili Friedrich August von Hayek, jeden z těch největších myslitelů, a začali upozorňovat, že prostě ty zásahy státu nejsou úplně dobře a že to všechno vlastně Dopadne špatně a že prostě uh, nejlepší bude, když se to všechno nechábí, tak, jak to je. Dostaneme se k tomu hned v zápěti. V 70. letech, mimochodem, je to tak podobné jako zhruba v těch 30. letech, ono se to prostě že nějakým způsobem cyklicky opakuje. Ostatně, že v ekonomii máte různé poučky v těch ekonomických cyklech, zase dochází k problémům. Nejenom teda v tom rozvinutějším světě, jak bychom naznali ten euroamerický svět, teda myslím ten kapitalistický, ale i mnohde jinde, to znamená různý jihoamerický země a tak dále. Mimochodem reakcí, která nějakým způsobem na sebe nenechala dlouho čekat, jak v USA, tak v západní Evropě, bylo, že se začalo více otevírat a méně do té ekonomiky zasahovat. Typicky naznali teda vrchu právě ti, který budeme označovat jako monetaristé. Dokonce, a k tomu se pak dostaneme v rámci debaty o té tzv. šokové terapii, tak mnohé země, zejména teda v té jihoamerické zóně, dospěly v těchto letech ke státním převratům. A typicky ty státní převraty nejenom, že převrátili to politické zřízení, ale převrátili právě i tu ekonomiku. A světe se byla to právě, aspoň tak, jak to líčí Naomi Klein, právě ta monetaristická ekonomická škola, která vlastně naučila tyhle ty nový autoritářský režimy, jak má vypadat ta správná ekonomika. Teď prosím vás, záměně to říkám hodně v úvozovkách a trošku jako nevraživě, protože ty dopady asi byly dost fatální, aspoň teda podle toho, co víme. No a v 90. letech došlo, řekl bych, k nový možnosti vlastně pro nějaký takovýhle pokusy, jak to funguje, když se ta ekonomika nechá tak nějak jako plynout bez těch výraznějších státních zásahů. Druhý svět se rozpadl, víte, že různé země na to reagovaly různě. A světe děv se vlastně jednou z nejzajímavějších laboratoří paradoxně je právě to posovětské Rusko, kde opravdu docházelo k obrovským, ať už teda politickým, tak i ekonomickým otřesům. A mimochodem, pokud si dobře pamatuju, tak že dokonce se strhla v úzovkách taková malá válka, minimálně teda v Moskvě, že a byla snaha, že vlastně úplně převrátit ty poměry, to se nepovedlo, že jo, z toho vyšel vítězně, možná ještě posílen, rozpustil tuším celou domu, že jo, pak měl všechny pravomoci a tak dále, tak dále. Teď zase nejsem rusista, nebudu vám vyprávět takový lepší do detailu, ale aspoň něco málo si ještě pamatuju i teda bohužel ze svého života a, a i z knih, které se tomu věnují. Tak. Pojďme teď teda krátce probrat ty dvě základní školy a vlastně ty dva základní recepty, jak s tou ekonomikou, jak s tím kapitalismem fungovat. John Maynard Keynes je teda emblémem toho směru, kterýmu mu říkáme Keynesianství. V roce 1936 vychází jeho slavná kniha, kterou teda máme přeloženou i do češtiny, to znamená nějaká ta všeobecná teorie zaměstnanosti, úroku a peněz. No a to, co říká Keynes, tak bych řekl, že je opravdu vlastně velice dobře poplatné té době, kdy s tím přichází, připomínám 30. léta, problémy, krize a tak dál. Říká, to, co se hodně mění, je poptávka. Prostě když je krize, lidé poptávají méně zboží, když je naopak nějaká ta konjunktura, lidé poptávají více zboží. A bylo by dobře, aby ta poptávka nebyla takhle kolísavá, chcete-li tím výrazem ekonomů volatilní, ale kdyby se nějakým způsobem stabilizoval. A Keynes vlastně říká, když úplně zjednodušíme ty jeho recepty, nejjednodušší možnost je, aby ta vláda v okamžiku, kdy to bylo potřeba, kdy ta poptávka je malá, tu poptávku v fozovkách nějakým způsobem dodala, Rozumíte, aby se zvýšily vládní výdaje, tak by tomu řekli ekonomové. A pak, když je poptávka vysoká, tak by měla se vláda stáhnout a rozhodně žádné vládní výdaje nepřidávat. Takže základním receptem je něco, čemu říkáme fiskální, chcete české rozpočtová politika. To znamená prostě je potřeba buď víc utrácet z toho státního, nebo méně utrácet. Mimochodem, kdybychom se na to podívali prismatem třeba České republiky v posledních třeba pěti, šesti letech, tak vidíte, že ty keynesovské recepty jsme asi moc nedrželi, protože i v době, kdy jsme se měli dobře, tak jsme utráceli hodně a když jsme se neměli dobře, no, tak jsme utráceli ještě víc. Jo. Tak to je takové, řekl bych, úplně anti A teď samozřejmě přiznám se, že vůbec nevím, jaké recepty vyznával buď Andrej Babiš nebo Alena Šilerová, kteří byli ministři. Předpokládám, že žádné z nich a že v životě ani nečetli o Keynesovi, ani Friedmanovi. Jo. Tak to je jenom jako podotek bokem. Uh, uh, mimochodem, uh, aby jsme teda spojovali jména s osobami, tak teď, když budeme mluvit o monetarismu, tak je fér říct, uh, že téměř uh, za božstvo, uh, si myslím až do konce svého života, do dokonce jeho života, míněno Friedmanova života, uh, považoval určitě Friedmana Václav Klaus, který ostatně v duchu těch monetaristických rad uh, se řídil, zejména teda v počáteční transformaci České republiky. To jenom, jsme měli uh, zase to, jak to bylo ministerstvu financí na počátku 90. let. Monetarismus přichází teda zejména někdy po té druhé světové válce, jako v podstatě doktrína, která vlastně zpočátku byla upozorňovaná, protože to kinciánství vlastně dalo ten recept typu New Deal, dalo ten recept typu Marshallův plán a všechno vlastně vypadalo docela úspěšně. Ale světe se, byl to právě Milton Friedman, jinak vždycky v rozích teda jste měli obrázky těch autorů, který teda už vlastně v předstihu předpověděl, že může dojít problémům, které kenciánství jednak vůbec nepředjímá, a jednak vůbec neumí řešit. Typickým takovým problémem byl problém typu stagflace, neboli momentu, kdy dochází ke zhoršení ekonomické situace, to znamená, prostě ekonomice se nedaří, ale zároveň, paradoxně, přitom roste cenová hladina, neboli je inflace. To byl fenomén, který vůbec Kenciánci nezvažovali, říkali prostě, buď se daří a pak klidně na tě inflace, to nikomu nevadí, nebo se nedaří a naopak je možná deflace, ty ceny půjdou dolů. Ale Friedman byl první, který říká, hele, může přijít ale kombinace, a na to vy vůbec nemáte recepty a s tím si poradím jenom já, protože mu naše větev, který říkáme monetarismus. Základním receptem monetárního přístupu je, držte konstantní hladinu peněz, předvídatelnou nebo aspoň předvídatelnou e, změnu e, téhle veličiny a jinak do státu vůbec nezasahujte. Ostatně některé Friedmanovy výroky, a pak myslím, že tam jeden mám, je na tom mého slajdu, jsou opravdu velice radikální a jedna z základních dalších rad monetaristů zní, zprivatizujte, co se dá. Stát to nikdy nebude dělat dobře, soukromíci vždycky vědí nejlépe, jak to dělat. Mimochodem, tenhle recept, při nejmenším, když nahlídneme do těch knížek, který tady máme, tak je výrazně spochybněn jednak v tom Kuljerovi a jednak i v té knížce od Klein. Knížka od Klein, dopředu avizuju, aspoň teda ta šoková terapie, o které budu mluvit, je, řekl bych, úplně takový jako hrubý nesouhlas s tím, co kázali a zejména teda, co potom dělali ti, kdož monetarismu uvěřili. No, takže eh, tohle vlastně pro nás bude do určitý míry potom i odpíchnutí se eh, eh, a povíme si o tom, jak to mohlo dopadnout jak, když se ty monetaristické recepty opravdu v praxi uplatnily. Takže teď už máme přehled z toho, co a jak se dělo. Připomínám, že teda monetaristé zasahli zejména v těch 70. letech, ať už v USA nebo v Británii, kdybychom chtěli mít jména eh, těch vrcholných politických představitelů tohle z toho, řekl bych, eh, změněného pohledu na kapitalismus, tak v Americe se jistě Reagan, ostatně pamatujete, že možná jsme o tom minule hovořili, že při té své kandidatuře třímal mimo jiné právě tu knížku Kapitalismus i svoboda, možná, že i Free to Choose, přiznám se, že nevím, on postupně měnil asi čtyři knížky, který třímal v ruce, nejenom teda od Friedmana. A v Británii, aby jsme to měli zase nějakým způsobem personalizované, tak Margaret Thatcher byla tak, kdo přišel prostě s nějakým takovým dlouhou radikálním změněným pohledem na ten svět a zejména teda tu ekonomiku. Uh, mimochodem, jenom zdůraznuju, a myslím, že to pak ještě na nějakém tom slajdu jsem explicitně napsal, uh, puste si někdy, to je docela zajímavý uh, předávání Nobelovy ceny za ekonomii. Mám pocit, že to bylo v roce 76, kdy cenu za ekonomii dostal Friedman, jako jeden z prvních nositelů. A, uh, došlo tam k poměrně ostrému protestu z řad těch účastníků toho ceremoniálu, který právě upozornil na to, že dopady některých těch jako monetaristických opatření a dokonce přímo třeba i e. Friedmanových konzultací pro ty jednotlivé vlády byly opravdu fatální. tak to jenom, aby jsme viděli, že to opravdu není úplně bezrozporná věc. Tak jo, pojďme teda teď k těm třem knihám a znovu říkám, existuje literatury určitě daleko víc, ale vybral jsem tyto. Mimochodem vybral jsem je i s ohledem na to, že všechny jsou v knihovnách na FSV. Jenom teda, když jsem se snažil je naschánět, abych je měl fyzicky v ruce, tak jsem s růzou zjistil, že pro každou musíte do jiných knihovny. Jo? Takže pokud se nepletu koliéra, mají tady o zastávku vedle Vinonicích, Milanoviče, až ho teda vrátím, tak budou mít, tuším, pokud se nepletu u ekonomů v opletalce a Klein najdete v mnoha vítězcích v Holáru. Jo? tak to jenom, až budete pátra po knihách. Tak jo. Začnu nejdřív možná tím, jak vůbec na ten kapitalismus, zejména ten soudobej, nahlíží populace, jo, to znamená běžní lidi. A... Takzvaný Eldemont Trust Barometer, což je nějaký opakovaný výzkum, typicky barometer, říkáme prostě nějaký výzkum, který se opakovaně dělají a snaží se monitorovat různé nálady, tak začínal tuším někdy okolo roku 2000 a pravidelně v těch posledních 20 letech se snažil teda měřit nějaký nálady veřejnosti, lidé s čemu. Mimo jiný se ptali právě i na vnímání soudobího kapitalismu. V té vlně 2020 teda oslovili víc než 34 tisíc lidí ve 20 zemích světa, byly tam opravdu země Máte tady USA, Francii, Čínu, Rusko, například zmíněný. A výsledek byl poprvé vlastně docela šokující. Předtím nikdy ten výsledek nebyl takhle fatální. Poprvé se stalo, že víc než polovina lidí souhlasila s výrokem, že dnešní kapitalismus přináší víc škod než užitku. No. Tak to asi je něco, co asi možná nechtějí ty uh, političtí vůdci slyšet, nebo aspoň. Ne, ti, kteří prosazují kapitalismus. Věřím, že jsou naopak vůdci, kteří by to rádi slyšeli a byli by rádi, by to číslo bylo ještě větší. Ale bylo to opravdu poprvé, kdy to číslo přesahlo těch 50%. Mimochodem byly ještě rozdíly. Když jsme se třeba podívali na detaily, tak v Tajsku Indii ty podíly byly tři A, Ve Francii bylo další třeba vysoký číslo. Lepší hodnocení, míněno, že většina lidí teda nebyla pro tenhle ten výrok, bylo třeba v Austrálii, Kanadě, USA, Jižní Koreji, Hongkongu, Japonsku. No a teď otázka je pro vás směrem a budu rád možná za vaše reflexe. Proč si myslíte, že ty lepší postoje obecně, když se to nějakým způsobem třeba rozhodí po kontinentech, byly v Ázii, A proč u vzdělanějších lidí, míněno, že ty méně často říkali, že teda ten kapitalismus škodí? Mají se líp? A teď, kdo se má líp, Ty vzdělanější nebo ty Azii se mají líbit? Ano, ale znovu říkám, Ázie jako vítězila nad těma jako třeba západní Evropu a tak dál. Podobně jako Aziela nebo jako je tak taky jako by dobou, elokací těží víc. Těží víc toho? Já si myslím, že je to proto, že třeba v porovnání s tou Francí, která je život tradičně taková, a mají tam třeba velký vliv ty tak oproti tomu třeba, že bá US, ty státy Severní Ameriky se, se vyvíjely nějakým způsobem jasně, jasně. a co se týká té tý Ázie, tam je to proto, že vlastně velká řada těch států prostě se potkala v minulém století hlavně s velkým technologickým do vzvoje, který prostě... Okay. Jasně, takže vývoj v těch posledních letech. Kolega tady ve přírodu a pak ještě kolega vedle něj. Nebo ne? Jo, jo no. No, asi bylo řečeno, ale že no, je vidět, že ty nejlep, nejlepší výsledky toho kapitalismu jsou v zemích, který s ní nejvíc těží, a třeba ty země jako je Indie a Tajsko, tak tam ty negativní dopady jsou nejvíc vidět. Možná, okay, okay, okay. no, že tam není tak dlouhá ta tradice toho kapitalismu ale vlastně mm -hmm, je okay. něco Jo, jo. Vemte v potaz, že opravdu zejména v části té Azie, teď teda pomineme ty státy, které jsme před závorku dali, jako ty naopak, jako, že jsou tam nejhůř, ale opravdu ta Azie opravdu jde téměř raketově vzůru, my to pak ukážeme na nějakých grafech, který jsem převzal z té knížky od Milanoviče, ve srovnání právě s tou Evropou a Amerikou, no, což se vám může zdát zvláštní a to je jev, který opravdu platí pro ty poslední desítky let, ale skutečně se zdá, že vlastně budoucnost nepatří Evropě a Americe, ale patří opravdu zejména některým těm asijským zemím. No, kolik ještě? Ok, tak já jenom tady. Díky, díky za postřeh. Jo, tady ještě někdo, někdo se ještě hlásil, ne. Nebo, nebo to špatně vidím. Ne, dobrý. Tak jo, tak pojďme zpátky. Tak jo, takže tím jsme rozebrali teda uh, uh, výzkum uh, a pojďme teda teď uh, k těm knihám, jo. Tak začínám uh, titulem nejnovějším, jo od Milanoviče, knížka se jmenuje Nic než kapitalismus, ale mimochodem podtitul má Budoucnost systému, který vládne světu. Jo. Řekl bych, že už ten podtitulek do určitý míry předjímá, co tak asi chce ten autor sdělit. Jo. To znamená, když bych ty tři knihy a ty tři autory a ty jejich přístupy srovnal, tak bych řekl, že ten Milanovičův přístup je takový nejoptimističtější a nejvíc nakloněn tomu, že tak, jak to teď je a bude se to v podstatě trošku tak jako samovolně vyvíjet, tak to je asi jako nejlepší možná varianta. Jo? Tím to už taku jako prozrazuji vlastně jako pointu té knihy. Uh, jinak uh, zdůraznuju, že uh, Milanovič kromě téhle knihy napsal knížku, která je možná ještě úspěšnější, ale to samozřejmě nelze předjímat, jaký úspěch bude mít tato kniha, protože tam má tuším teprve za sebou dva roky od vydání. Uh, ta knížka se jmenovala Global Inequality uh, a uh, v té knížce opravdu dokumentuje, ostatně něco málo přebírají do téhle tý knížky, jak drastický jsou ty rozdíly v rámci vlastně toho celého světa, ať už mezi příjmama, majetkama a tak dále a tak dál, a navíc dokladuje, a je pak vlastně trošku překvapivý, jak pozitivní je v tom svém vidění toho stávajícího světa a vývoje dalšího, dokladuje, že tyhle tý rozdíly mají tendenci téměř ve všem narůstat. Tak, řekl bych, že opravdu jako z těch tří titulů je to největší obhajoba kapitalismu. Jinak, když si budete chtít poslechnout přímo přednášku Milanoviče, tak tady máte odkaz. Má z mého pohledu, teď se na to dívám asi jako teda profesionální vyučující, příliš moc monotónní projev, jo? takže je to takový jako lehce uspávající, jo? ale uh, jinak bych řekl, uh, že určitě jako uh, relevantní. Tak, několik obrázků, omlouvám se, že jsem to fotil ten jenom foťákem, ale nechtěl jsem tu knížku zničit ve skeneru, tak jsem jako, uh, jí víc nevhojbil, než bylo potřebný. Ale několik obrázků, které budou dokladovat uh, to, co teda Milanovič říká. Já si jinak vezmu k ruce tu knížku, abych viděl ještě tak ty obrázky uh, před sebou. Tady ten první obrázek, který máte před sebou, tak ten dokladuje vývoj nahoře v Americe a dole ve Velké Británii nerovností. Ty nerovnosti, tady ta svislá osa jsou měřený na něčem, čemu říkáme Číněho koeficient, v detailech odkazuju teda na přednášku z řady A o nerovnosti, ale v každém případě platí, že to číslo mezi 0 a 1 a čím je větší, tím jsou větší nerovnosti. to nám v tuhle chvíli asi pro konstatování stačí. No a můžete vidět, vždycky ty vrchní křivky, to jsou jakoby příjmy z majetku, když bychom to označili, ekonomicky teda kapitálový příjmy, a to dole s těma menšíma nerovnostmi, jsou příjmy normální, to znamená ty běžný příjmy z práce. No a jak vidíte ty křivky, tak jednak platí, že teda dramaticky vyšší jsou ty nerovnosti kapitálový. To znamená, že to, co kdo má a nemá z hlediska kapitálu, je mezi ty lidi rozdělení daleko nerovnoměrněji než ty příjmy. Ale zároveň taky vidíte, že i ty příjmové nerovnosti, ať už teda ve Velké Británii, tak v USA, mají tendenci za těch posledních zhruba 50 let narůstat pořád ještě. To je důležité. Jinak, co jsem už teda nevyfotil, nebo jestli jsem to vyfotil, tak jsem si to zapomněl uložit, tak vedle toho mám ještě tady v knížce obrázky z Německa a z Norska. Je poměrně zajímavý, že v Norsku je ta křivka, zejména té rovnosti, dost konstantní, ten její vývoj. A i u toho kapitálu to zhruba platí. A podotýkám, že jinak Samozřejmě tyhle odstupy a tak dál platí v těchto dalších dvou ekonomikách jako příkladny, jenom aby jsme měli to, co potřebujeme vědět. To znamená, že ty nerovnosti jsou a v zásadě narůstají při v těch evropských zemích. Tady je docela takový zajímavý obrázek, který se snaží mapovat ty různé ekonomiky. A tady je teda nějaká ta nerovnost těch pracovních příjmů, tady toho kapitálového příjmu a nějakým způsobem se ukazuje, že to spolu souvisí. Že země, kde mají nižší nerovnost jednu, mají nižší nerovnosti druhou a obráceně, jo? protože mají ty body tendenci ležet na nějaký takovýhle křivce zhruba s nějakýma drobnýma variacemi. Tak to jenom jsme tušili, že vlastně takovýhle nějaký vztah asi ve světě obecně existuje. Tak, další graf, je teda označený jako 2-3, tak ukazuje, že se nějakým způsobem dramaticky rozevírají ty nůžky mezi bohatými a chudejma, horní 10% kapitalistů a horní 10 pracovníků a naopak, jak ho označuje sám Milanovič. Půjdu na další obrázek, který je ještě daleko drastičtější. Rozlišuje tři úrovně příjmu, jednak ten, co máte reálně k dispozici, disponibilní, pak nějaký hrubý tržní a tak dál a ukazuje dost jinou situaci v USA, kde permanentně ty nerovnosti narůstají v posledních 50 letech. Tady zejména nejzajímavější ta nízká křivka, tuším, že v originále je červenou barvu, ale můžu se mailit, ne, je to bezbarevný, tak červenou barvu to má asi Milanovič na nějakých svých slidech. Tak tato nejnižší křivka ukazuje, že v Německu zejména ty disponibilní příjmy, to, co máte k dispozici na utrácení, tak už ty nerovnosti moc výrazně nerostou. A ostatně můžete si všimnout, že ty škály jsou tady stejné, že ty nerovnosti v Německu a ve Spojených státech jsou třeba dramaticky odlišné. Což je e, zjištění, který není překvapivý, ale e, musíme ho mít na paměti. No a teď k hlavním tezím teda Milanoviče, obrázky už jsme snad všechny prošli, takže já knihu sklidně odložím. E, Milanovič přichází s tím, a není to asi úplně originální, ale ty označení jsou originální, že kapitalismus můžeme teď rozdělit do takových dvou větví ten Jednu Jednomu říká liberálně meritokratický a říká, to je ten, který funguje opravdu na nějaký svobodný soutěži, zatím je zatím nějaká demokracie a tak dál a třeba USA vnímá jako prostě jako klasickou kázku. No a pak říká, kromě toho je taky něco, čemu já říkám, politický kapitalismus, tam nezbytně nutně nějaký ty osobní svobody a tak dále nejsou nutný, ale prostě ten trh jako nějak funguje a tak dál. Uh, typický příklad Čína. Jo, teď si za Čínu dosaďte klidně cokoliv dalšího, a nevím, třeba sousedy z Větnamu, za Spojený státy si dosaďte jakoukoliv zemi třeba z západní Evropy, to je jedno, ale prostě uh, to jsou pro ně ty dvě klíčové větve. No a to, co ukazuje Milanovič i teda v číslech, a to je to, proč jsme asi na začátku konstatovali ta Azi, vlastně není něco přehlednutelného, je, že tomu politickému kapitalismu se minimálně třeba v těch posledních 20 letech daří daleko víc. Daří, rozumějte, když bychom třeba monitorovali změny HDP, měno nárůst HDP, prostě meziroční, tak ta Čína a spol je na tom daleko líp než v ty starý kapitalistický země, jak bychom to označili. Mimochodem, občas v tom Milanoviči by prosvítá myšlenka, jestli to pak náhodou nebude tak, že vlastně zvítězí celosvětově tenhle ten politický kapitalismus a jestli tenhle systém nebude nějakým způsobem degenerovat k tomuhle systému. No? Tak to je jako myšlenka, která vámi může možná otřást, jako středoevropany, ale není to myšlenka zase úplně asi hloupá. Mimochodem, Milanovič předvídá, že za 20 let, což není asi tak daleko ve vašich životech, to je za chviličku, tak už ty země jako Čína budou vlastně na úrovni těch spojených států a tak dál. Mimochodem, pokud se nepletu, tak kdybychom vzali teď vývoj HDP jednotlivých zemí světa a případnou podíl třeba na celkovém HDP celé planety, tak tuším, že čínský HDP v tom celkovém objemu předstihl americký už před několika lety ale musíte vzít pota samozřejmě, že ta výrobní základna je větší, že těch lidí je víc. Tak, tady máte několik teda tezí o tom liberálně meritokratickém kapitalismu, tak jak to líčí Milanovič. Jo. Tak říká, že tam teda dochází k nárůstu těch nerovností, že taky roste podíl toho kapitálu pořád, zvyšuje se koncentrace toho kapitálu, bohatí investují v fozovkách chytřej, mají vyšší návratnost těch svých investic, říká. A typicky taky platí, že ti, co mají hodně kapitálu, mají zpravidla i docela vysoké příjmy. No, takže ještě se v úzovkách, kromě toho, že ty narůst, nerovnosti narůstají, tak se to opravdu spojuje v jedněch rukách, bychom mohli pomyslně říct. Další fenomén, jo, to byste řekli, to s ekonomí vůbec nesouvisí, ale je to vlastně jeden z explanačních mechanismů, na který Milanovič pozorně, mimochodem, u a najdete podobné myšlenky, tak je, že je vysoká míra toho, čemu říkáme manželská homogamie neboli, chcete-li, berou se lidé, kteří jsou na tom podobně a dokonce čím dál tím víc. V angličtině tuším, že tomuhle tomu říkáme assortative mating, tomuhle tomu, že se berou teda ti podobní lidé. Ekonomický elity počínají ovládat politické procesy, no tak to u nás nemusíme vůbec jako asi rozebírat složitě, ale v každém případě varování předtím jsme zažili v sociologii, politologii, ještě příbuzných disciplínách už mnohokrát a teď je vlastně možná ještě vážnější, říká Milanovič. No a další, na co upozorňuje, je, že vlastně ty nerovnosti, když to vyjádřím tím opravdu bytostně sociologickým slovníkem, mají tendenci výrazně se mezigeneračně reprodukovat. To znamená, že se přenáší na ty další a další generace, protože jak ty příjmy, tak ty majetky a tak dál se v úzovkách vlastně dědí. Teď příjem se samozřejmě nedědí v tom klasickém slova smyslu, ale díky tomu, že prostě třeba děláte stejnou nebo podobnou profesi a tak dále, tak tam tato vazba existuje. Tak to je ta jen první forma. Jo. Teď teda ta druhá forma, to znamená ta Čína spol, ten politický kapitalismus, tak jak to Milanio už popisuje, jak říká, hele, tam je prostě fakt skvělý byrokratický mechanismus, který za zatím stojí v zásadě jako nějaký právo a tak dál, to moc nefunguje. Mimochodem, my víme z té minulé přednášky, že když právo a vymáhání práva moc nefunguje, zejména ve vztahu vlastnických práv, tak to s tím kapitalismem může být vachrlatý. Připomínám, to bylo základní myšlenka té desotové knížky Mysterium kapitálu. Stát relativně jako někde bokem, ale když je potřeba, zasáhne. A to, na co upozorňuje Milanoviče je, že tenhle ta forma trpí jedním velkým neduhem, protože tyhle dvě věci jsou nějakým způsobem trošku jako problematický, tak se dost výrazně zvětšuje nějaký prostor pro korupci a díky tomu je to vlastně docela nákladný, jako ten kapitalismus v tomhle režimu. Ale stát nějakým způsobem se s tím snaží vyrovnat. Čínský stát má na to nástroje, podobně větnamský stát má na to nástroje a tak dále, bychom mohli konstatovat. Takže to pořád nějakým způsobem funguje a pořád připomínám z hlediska úspěšnosti vlastně v posledních letech úspěšnější ekonomiky než ty euroamerický. Tak, tady je potom ještě jeden obrázek, který ukazuje, teď si myslí, že jsem si ho ještě založil. Asi ne, ale kouknu na to. Ne, tak se podívám společně s váma, doufám, že i přes tu mohu tam něco uvidíme. Tadyhle jsou ty země toho výběhly z východního bloku, tady jsou země teda té západní Evropy a, a, ukazuje na to, co víme a co už jsem zmiňoval, že prostě ten východní blok nedopadl úplně dobře a, a, ekonomicky nefungoval. Tady máte ještě jeden obrázek pro tu Čínu, aby jsme teda měli ten politický kapitalismus. Tohle jsou proporce toho, co vlastně stát vůči tomu, co vlastně soukromíci, takže vidíte postupnou krásnou esovitou se křivku. A tady jsou potom investice, ta vzestupná je ta soukromá a tahle ta se stupná téměř už na nule, je nějaká ta křivka státní veřejná. No a Milanovič na konci, když teda rozebere tyhle ty formy a probere všechny ty problémy a tak dál, tak si klade otázku po té budoucnosti kapitalismu. Mimochodem, to je otázka, která je ve všech těch knihách vlastně stejná. A Milanovič je ten, kdo opravdu tvrdě zastává tezi, nic jiného přijít nemůže. Říká, kapitalismus je jediná možnost. No, prosím vás, Sociální vědec by asi nikdy neměl říkat, že není žádná jiná možnost. Jo, to myslím, že není úplně jako optimální, ale Milanovič tuhle tezi opravdu tvrdě razí. A, a, říká, buď může převládnout jedna z těch forem, které já tady popisuju, jako v tuhle chvíli ty dvě dominantní a vlastně konkurenční, a může to být na tu nebo na tu stranu, jak už jsme zmiňovali. A nebo říká, můžou přijít ještě další dvě formy. Jo? On je nějakým způsobem označuje, tak si řekněme, že jednak hovoří o takzvaném lidovém kapitalismu a říká, že tam by bylo možné, asi zejména teda díky nějakým státním zásahům, asi samo se to jako nestane, že by se rozdíly, které mezi lidma jsou nějakým způsobem upravily v tom slova smyslu, že vlastně asi všichni by kromě příjmů z práce měli taky nějaký kapitálový příjmy. A jenom by to bylo tak, že ti chudší by měli menší kapitálový a menší příjmy z práce a ti bohatší by měli větší takový takový, ale obojí by měli obojí což v tuhle chvíli rozhodně tak není, aspoň teda jak plyne speciální statistiky. No a nebo říká, když se bude zasahovat samozřejmě ještě víc, tak je možný se dostat až nějakému rovnostářskému kapitálu, kdy vlastně ten celkový objem nějakého toho kapitálu, co máte v příjmech a co máte v nějakých těch majících a spol, bude zhruba vyrovnaný pro všechny lidi. Proto říkám, tohle je téměř asi utopická vize, ale říká, že i takový režim je asi v tuhle chvíli představitelný. No, takže to jsou možnosti. A kromě těchto čtyř možností, když vezmeme tyhle dvě a ty dvě, které jsme představili jako ty stávající, tak on samozřejmě popisuje nějaký ty klasické formy kapitalismu, které byly a říká, že i nějaký regres by potenciálně byl možný, ale že v době globální ekonomiky a tak dále v zásadě ho nepředjímá. Tak jedna zajímavá úvaha, kterou vytahneme, a jinak bych řekl, že Milanovič se obecně jako fakt brání nějakým zásahům do toho systému a říká, že v zásadě prostě ten samovolný vývoj bude nejlepší. Ale jedna zajímavá úvaha, kterou tam můžeme vytáhnout a je to úvaha, která navazuje na to, čím jste se možná potkali a už jste o tom něco četli, je nějaká ta úvaha o zaručeném příjmu. Slyšeli jste někdy o, o úvahu o zaručeném příjmu, minimálním příjmu nebo něčem takovým? Někteří kývají souhlasně, tak to je skvělý. Tak, proti těm je to úvaha, která se vede tak asi zhruba posledních deset let. Je na ní poměrně zajímavé, že paradoxně, jak ti, kdo se označují jako levičáci, tak i ti, kdo se označují jako pravičáci, v zásadě po všechně souhlasí s tím, že to možná není úplně špatný krok, jo. To se málo kdy stane u nějakých opatření, že se prostě levice a pravice shodne na tom, že by to nebylo úplně zlý. O co jde v tom zaručeném příjmu? Jde tam o to, že vlastně každý člověk, míněno teda typicky teda z těch ekonomicky aktivních, ale případně i těch, kdo už už teda tu ekonomickou aktivitu opustili z důvodu věku, tak by prostě dostával nějakou státem stanovenou částku, všichni stejnou. A pak by bylo na něm, jestli si ještě v fotovkách něco přivydělá, anebo prostě mu to bude stačit a bude fungovat. Jo. Tak první samozřejmě debatu bychom teď mohli víc o tom, jak ten příjem má vysoký a tak dál, to nepovedeme. Ale důležitý je, že to je prostě fakt univerzální dávka, přináleží všem, ničím se nepodmiňuje, prostě žádná výše příjmu, co jsem dělal, nedělal a tak dál. A dostanete ji teda hotově, rozumíte, teda buď na účet, nebo fyzicky do ruky, ale v každém případě typicky na nějaký každoměsíční bázi, asi tak by to mělo vypadat. A Teď je otázkou, co jsou klady a co jsou zápory. To je otázka, kterou si Milanovič klade v té knížce. Mimochodem u mnoha dalších zásahů si takové otázky neklade. Nevím, proč zrovna vytáh tuhle pasáž. Ale upozorňuje na to, že kdyby ten systém takhle fungoval, a to si myslím, že je jako relevantní, jako aby jsme nad tím přemýšleli vlastně touhle s tou optikou, tak asi by vlastně vytěsnil nějaký stávající systém nějakých sociálních dávek. Jo? Protože asi není možný, aby jsme všem dávali, dejme tomu, x tisíc měsíčně, a ještě kromě toho, těm, co jsme na tom špatně dávali přídavek na děti, příspěvek na bydlení, a teď by jsme mohli jmenovat ty různé dávky, podpory a tak dále. Takže to by asi muselo zaniknout všechno tohle. Je otázka, jestli by se s tím zejména ta politická levice a pravice, protože ty by se museli nějakým způsobem shodnout a takovýhle opatření přijmout, nějakým způsobem vypořádali. Mimochodem, že jo, máme nějaký, řekl bych už, jako zkušební příklady. Slyšel někdo o tom, že už to někde zkoušelo? Ve Španělsku máš někdo nějaký další příklad? Německo, nevím, ale nevylučoval, nevím o tom. Já myslím, že nejzářnější příklad byl, myslím, Finsko, kde to zkoušeli akorát, že tam to zkoušeli jenom na velice omezené skupině, tuším nezaměstnaných. Jo? E, což je jako dost atypický. Jo? E, Milanovič dovozuje i z těch experimentů, které už proběhly, a je otázka samozřejmě, nakolik by to tak bylo, že kdyby se něco tak dlouho začalo zavádět, a by to začalo prostě nějakým způsobem fungovat, že by na krásně mohly nastat varianty. Všechno to bude krásně fungovat, tady byla optimistická, ale, a to spíš líčí jako potenciální možnost, že by možná se celý systém, rozumějte, i celý kapitalismus, mohl na tom rozvrátit. Protože předjímá, že v extrému by se mohlo stát, že ti lidé, kteří vlastně jako ví, že by zas o tolik moc víc nevydělali, by tím tím zaručeným příjmem vlastně ztratili úplně motivaci k jakýkoliv ekonomické aktivitě. A on to líčí až tak, že by se vlastně pak vysmívali těm pracujícím, že jo, protože prostě by říkali, hele, podívejte se, jako já tady nic nedělám, jako no a stejně aspoň něco mám, že jak vy máte něco víc, ale sedřete se a tak dále. Jo. Tak to je jedna, jako bych, optimistická, pesimistická vize. Jak by to dopadlo, v tuhle chvíli nevíme. V každém případě řekl by, že čekáme pořád ještě na velký test, jak by takovýhle zásah vlastně do toho kapitalistického systému vypadal. No, tak to je první věc. Aby jsme v těch zásazích vozovkách setrvali, tak já opravdu nesleduju teď žádnou historickou linku, která k byla dřív a později, respektive jdeme vlastně opačně od nejstarší, teda od nejnovějších nejstarší, tak si vezmu teď toho koliéra, neboli teda přecházíme na britský kontinent. Abych trochu zarámoval ty úvahy, který Collier vede, jinak teda působí na Oxfordu a pak na Blavatnik School of Government, ale to se přiznám, že je škola, o který jsem do té doby, než jsem měl v ruce Collierovou knížku, nikdy neslyšel. Tak Musíme si říct, že to, čemu se věnuje dlouhodobě, tak je zejména rozvojová pomoc v Africe. Mimochodem, na základě těch svých snah, vydal knihu, která taky je poměrně úspěšná, jmenuje se Miliarda nejchučích. Pokud si dobře pamatuju, tak ji máme tady i v českém překladu. A na rozdíl od toho Milanoviče a té jeho vize, že vlastně se to nějak jako vyvine a že nevíme jak, no ale prostě bude to relativně samovolný proces tak by řekl, že ten kolier je jednak výrazně kritičtější k tomu soudobímu kapitalismu a jednak navrhuje několik docela radikálních vlastně zásahů. U Milanoviče jsme viděli úvahu o tom zaručeném příjmu a tím to skončilo a nic jiného tam prostě nenajdete z těch jako nějakých opatření. Tak co říká Kolier, že jsou ty problémy toho soudobího kapitalismu? tak říká, a tomu věnuje celou jednu kapitolu, že dramaticky narůstají nejenom ty nerovnosti mezi lidma, tak to je jasný, ať už teda globálně, tak v jednotlivých zemích, ale že dramaticky narůstá něco, čemu on říká rozdíl mezi metropolí a regiony. Aby jsme tomu rozuměli, tak těmi metropolemi má na mysli opravdu ty velké města typu New Yorku, Londýna atd. a tak dále. A je vždycky jakoby ze zbytkem té země. Mimochodem, kdybychom teď sledovali celá migrační toky, míněno migraci za prací v rámci třeba Velké Británie, tak bychom opravdu zjistili v těch posledních zhruba 20 letech opravdu dramatickou migraci z toho severu do toho jihu Británie. A to není jenom Londýn, ale celá ta aglomerace samozřejmě. Další, co sleduje, je, že samozřejmě dochází k těm drastickým nárůstům nerovností mezi lidma. hovoří přímo o vítězích a poražených a říká, že třeba zatímco někdy v 70. letech ještě nebylo nijak neobvyklé, že by třeba ten šéf té korporace měl třeba 30-40 násobek platu těch zaměstnanců, tak dneska, když počítají nějaký průměry ekonomové, tak se dostávají na čísla typu 200 až 300 násobek má ten šéf oproti nějakým těm řadovým zaměstnancům. A zdůrazňují, že to možná není úplně optimální. Mimochodem, další dopady, které líčí Collier, jsou třeba i dopady na rodinu. celá řekl bych, jako už opravdu sociologické téma říká, že vlastně dnešní lidé, jak se honí za penězi, mají úplně jiné hodnoty a tak dál. Té jsou vlastně sobečtí, jsou schopni se rozvádět, nepečují o děti a tak dál, tak dál. Myslím, že Collier dokonce cituje statistiku z Británie a myslím si, že na tom nebudou jiné země o mnoho lépe že když se díváte na ty matky, které jsou matky, které nejsou v tu chvíli sezdány, když mají dítě, tak skoro všechny deklarují, že teda s tím otcem toho dítěte chtějí žít optimálně teda v manželském svazku. Ale kolier líčí, pokud si dobře pamatuju, že když se podíváte na ty samé páry po pěti letech, tak buď ve svazku manželském, nebo tom, čem říkáme nesezdané soužití, je zhruba 35% těchto těch matek a zbylých 65% má ty otce už někde, kdo ví kde. A to podotýkám, neřešíme teď, jak to bude za 10 let a tak dále. Takže to je podle něj problém a on hovoří přímo o morálním, nemorálním stavu pro rodinu, firmy, stát a tak dále. Takže máte tam jednotlivé kapitoly, které jsou značené morální stát, morální rodina, morální svět a tak dále. Tak dále. Mimochodem docela zajímavý vysvětlení podává třeba, jak právě díky této honbě za ziskem a ztráty ze zřetel nějakých vyšší hodnot, tak jak třeba na tom prodělala sociální demokracie. Mimochodem příběh české sociální demokracie je víc než emblematický v tomhle jenom teda s nějakým spožděním oproti třeba neúspěchům sociální demokracie třeba v Británii či jinde. A teď teda k návrhu. Jo. Ty návrhy jsou opravdu drastické, pokud jste jako přesvědčení liberálové nebo vyznavači monetárního přístupu v ekonomii, tak se omlouvám, že teda teď vám bude chvilku ubližováno, ale recitujeme v fozovkách z té Collierovy knihy. A on říká, jestli to chceme nějakým způsobem zachránit, všechny tyhle ty nerovnosti a dopady vlastně na jednotlivce, protože on líčí třeba i dopady ty rozhodovosti na děti a tak dál, tak s tím musíme něco udělat. Prostě ten stávající kapitalismus sám o sobě se nezreformuje a sám rozhodně se nevyvíjí tím žádoucem směrem. Naopak se ty nůžky v uvozovkách rozevírají. A jedna třeba, jeden z návrhů u něj je, a to je opravdu něco, co jako liberální ekonom nemůže v životě přijmout, že by se měly změnit daně že ty sektory, které prostě vydělávají víc a čerpají něco, čemu ekonomové říkají rentu, tak by měly platit vyšší daně. Mimochodem, když se teď podíváme že jo, třeba na soudobou Českou republiku, že jo, tak víte, že se teď nejenom debatuje, ale opravdu jako reálně si ho se schvaluje, ta vyšší daňová sazba pro některé ty segmenty, zejména teda ty, které přicházejí do kontaktu s penězi a vydělávají enormně stejně taky nějaký ten energetický sektor a tak dále. Říká, že kromě téhle vyšší daně bude taky potřeba hlídat veřejný zájem, že ty firmy opravdu jako jenom si v úzovkách nehrajou na svém písečku a, že bude taky, a prosím vás, to je úplně zcela proti těm liberálům, potřeba, aby víc, ne míň toho bylo v tom veřejném vlastnictví protože prostě se ukazuje, že některé ty zprivatizované věci úplně nefungují tak, jak by měly respektive uh, úplně degradují tím svým účelem. Mimochodem, tady máte ten slibovaný slavný Friedmanův výrok, abych ho nějak neparafrázoval, tak uh, takhle uh, to znělo. Jediné, co by se nemělo privatizovat, je armáda, vnitřní bezpečnost, justice a silniční síť. Chcete-li všechno ostatní má být ve státních rukou. Tak, další návrh, když se podíváme na tu rodinnou úroveň, který Kolia líčí, tak je, že zejména ty, v Česku tomu říkáme typicky znevýhodněné rodiny, by měly být nějakým způsobem podpořený protože on líčí jednak teda neúplně úplně veselý stav, kdy tuším Británii mají něco jako 70 tisíc nezaopatřených dětí, rozumějte, jsou odebrány rodičům, jsou typicky v něčem, čemu bychom u nás řekli dětský domovy. V Británii akorát mají přece jenom trošku větší snahu a i trošku větší úspěšnost v umístěvání těchto těch dětí do rodin, ale ne do rodin, které si osvojí tyhle děti, ale do rodin pěstounských což mimochodem Kolier teda kritizuje, ale já si myslím, že pořád je to ještě lepší než ta ústavní péče, ale to v tuhle chvíli ani jeden z nás není odborníkem, takže to je jenom slovo proti slovu. Takže on říká, pokud dokážeme zajistit, že ty děti aspoň v prvních letech života budou s těmi oběmi rodiči, tak nejenom, že to bude prospěšný pro nějaký citový, morální, psychický vývoj a tak ale bude to dobré i pro ten ekonomický systém. To mimochodem se dá relativně dobře spočítat, protože uh, uh, i český stát dost výrazně uvažuje, tuším, že my máme 6 000 dětí v dětských domovech v Česku, uh, a dost výrazně se uvažuje o tom, uh, že by se optimálně všechny taky v fozovkách přesunuli do těch pěstounských rodin, protože tím, co pěstounovi se dává, tuším, částka typu něco jako 15 000, uh, tak tuším, že to ústavní péče stojí asi 40 000 měsíčně na jednu takže to jsou úplně nesouměřitelné cifry. Jo. A teď protíkám, že ten ekonomický politik vlastně ten nejméně zajímavý na tomhle. Eh, takže eh, snaha o úplnost rodin, prostředky na vzdělávání dětí, prostředky třeba i na takové věci, jako jsou nějaké neformální aktivity, má nějaký kroužky pro děti a tak dále, protože kolejér si uvědomuje, že samozřejmě v tomhle všem spočívá ta výhoda těch bohatších a těch dětí z těch eh, rodin, které nejsou znevýhodněné oproti tomu eh, znevýhodněnému eh, celku. Eh, ty geografické nerovnosti, které jsou, tak navrhuje taky vlastně vyřešit zdaněním. On konkrétně říká, že vlastně tou skupinou, která vydělává na tom, že to centrum je na tom dobře, rozumíte, ty New Yorky, Londýny a tak dále, ale i Prahy, Budapešti a tak dále, mohli bychom pokračovat, versus ty regiony, že vlastně chřadnou a ti lidé z nich odchází a tak dále, takže by bylo dobře vyrovnat zase nějakou selektivní daní. Teď je teda primárně pro firmy, o tom jsme hovořili, ale on navrhuje selektivně zdanit, a pokud se vás to někoho dotýká, tak se toho omlouvám, ale je to opravdu kolierův návrh, selektivně zdanit ty, kdož typicky pracují v těchto těch centrech, a kdož typicky mají nějaké ty profese vyžadující nějaké top kvalifikace a jsou vlastně jako v prestižních zaměstnání. Říká, a myslím si, že tohle je vlastně jako dobře ta argumentace, která těm je, že to jsou lidé, kteří vlastně jako těží z toho, že do těchto těch center se prostě nejenom dnes, ale už mnoho desítek let zpátky, vlastně nainvestovalo z prostředků úplně všech v té dané zemi a že oni si odnášejí vlastně něco, co je neospravedlnitelná renta. Paradoxně bych řekl, a to je trošku vlastně nekorektní, aspoň dnesního pohleda, pohledu, opravdu politicky maximálně nekorektní, říká, že úplně nejhorší jsou ti, když teda hodně vydělávají a zároveň žijí osamělé v nějaké malé garzonce, protože ty nejvíc těží vlastně z těch výhod, protože ani v fotovkách to, co mají takhle navíc, tak nedávají třeba těm pronajímatelům, kteří by jinak v fotovkách z skůže v nějakých těch větších bydleních. Takže tam říká úplně jasně, musíme tyhle ty víc danit. Mimochodem, pokud vám tohle připadá jako návrh z Marzu, tak pokud si dobře pamatuju, tak třeba v New Yorku je takováhle selektivní dáň, tuším, že je asi 8%, rozumíte, 8% bodů vyšší než pro ty ostatní, pro tyhle ty jako speciální profese. Jenom je konstruovaná v údovkách potom úplně jinak. Tahle daň připadá New Yorku, proto aby se mohl dál rozvíjet New York. Tak říká, ne, takhle to nemá vypadat, tuhle daň mají stahnout ty centra a dát je těm regionům aby ty nerovnosti nenarůstaly. Jo? Tak to je jako trošku jiný filozofický zakotvení. Podpora škol je další návrh. Kolier musím říct, že se s tím příliš nemaže. Neumím si vůbec představit, že takovouhle větu bych já tady napsal v Česku do učebnice, nedej boží, někde veřejně. A Kolier celá veřejně prohlašuje, že prostě spousta učitelů na těch základních a středních školách je neschopných až že bude nejlepší, když se jejich školství zbaví mimochodem razí takovou docela zajímavou myšlenku, tak tak někteří souhlasí, ale to určitě tak není. V české školství přece ve skvělé kondici, s skvělými učiteli, ale mimochodem, když se k tomuhle vrátíme ještě k tomu školství, tak navrhuje docela zajímavou myšlenku a myslím si, že by vlastně mohla najít jako opatření e, e, i v těch vzdělávacích systémech, jenom teda v Česku si myslím, že je neprůchozí. E, Navrhuje myšlenku, aby lidi, kteří třeba už mají po kariéře a prostě už se ani nechtějí třeba věnovat nějaký práci nebo už e, prostě chtějí dělat něco jiného, než dělali, e, tak aby lidi, kteří třeba dosáhli nějakých úspěchů ve svých profesí, tak aby se na stará kolena v fuzovkách stali učiteli popisuje to tady na například jako nějakého kolegy, který byl prostě jako opravdu jako tuším, top matematik a potom prostě začal učit na matematiku na základní škole a říkal, že to je vlastně jako nejlepší, co za celý život dělal, že i když dělával nějaký ty luxusní studenty, tak oproti tomu prostě jako ta piplačka s těmi žáčky na té základní škole je vlastně to nejzajímavější. Tak to je docela zajímavá myšlenka, jenom protýkám, že v Česku by narazila na to, že je tady nějaký ten požadavek na tu pedagogickou kvalifikaci a to byste si asi těžko dodělávali. Ale jinak myšlenka nesmírně inspirující a možná jednou budeme svědky hnutí vyhoďme neschopné učitele i v Česku, ale uvidíme. Tak pojďme ke třetí knize, aby jsme teda pokročili, už jsme na slajdu 31, tak to vypadá nadějně, že aspoň do třech čtvrtin bychom mohli dojít. Ku konci to nevidím. Ale třetí kniha, Mohli bychom teď zleřít z kniha aktivistky, ale podotýkám novinářky a taky opravdu teda badatelky v tom, řekl bych, pravém slova smyslu. Naomi Klein, Šoková doktrína. Jinak protýkám, že je to vlastně v tuhle chvíli už i úspěšná dokumentariska, protože k těm svým knihám typicky točí dokumenty. Mimochodem, ten šokový doktríně je opravdu docela nepříjemný, takže jako, jestli si chcete udělat takový dramatičtější večer, tak vřele doporučuji se na to podívat. A, a tam taky teda Kleinu vidíte mnohokrát teda mluvit k věci, protože ona s tím svým v programem jezdí po celém světě. A, a slavná kniha byla už knížka bez loga, v anglickém originále, teda no logo. A ta docela jasně vyjádřila myšlenku, že vlastně dneska už vůbec není klíčový ten výrobek sám o sobě, ale to, co na něj nalepíte. No? Úplně emblematický, A kolik jí se hlásí? Ten dokument? Ten dokument je nepříjemný tím, že opravdu tam uvidíte i násilí, který se reálně odehrálo. Vyslechnete si, jak se, já nevím, různě experimentovalo psychologii, psychiatrii, třeba právě s těma šokovými terapiemi a tak dále. Není. Jako, není to tak drasticky jako nějaký horor, ale myslím si, že vzhledem k tomu, že víte, že jsou o těm jako reální příběhy reálných lidí, tak to není úplná selenka. Jako, pokud nejste úplně v dobrém psychickém rozpoložení, jak bych tenhle dokument třeba nedoporučoval, říkám já. Tak jo. No a Klein teda říká, že prostě klíčový, to, co vlastně dneska má tu obrovskou hodnotu, tak je ta značka. Ona úplně nejradši má, míněno nejvíc bojuje zejména proti Nike, protože ten má že, tu značku té očkrtnuté takže to ona vlastně vnímá, že ty si musela očkrtnout jako první, ale pak útočí proti všem těm ostatním. A mimochodem vlastně na tom boji proti značkám, že o někdy těch asi 20 let zpátky, založilo právě to antikapitalistické hnutí svůj dílčí úspěch, kdy se dařilo vlastně detekovat, protože ty značky že, se na ten výrobek typicky dostávají už net někde na začátku, ty různé, dneska tomu říkáme, z robotárny, to znamená ty továrny, kde se to vyrábělo ve zcela nelidských podmínkách, kde pracovali malí děti a tak dále. Tak, to je jenom odkaz teda na předchozí titul, který bych řekl, že je asi nejslavnější. A teď pojďme teda k šokové doktríně. Ta šoková doktrína bych řekl, že není nic jiného, než když to hrubě zjednodušíme, vlastně hrubý odsouzení monetarismu a zejména jeho aplikací v reálném světě od těch 70. let. Jo. Takže když bych to stručně shrnul, tak je to vyprávění té novodobí historie zhruba od 70. let do dneška, co všechno ti monetaristé vlastně udělali a kde všude uškodili, ať vlastně oni uškodit nejspíš nechtěli, bych zase řekl já, jo, seriózně. Tak, podotýkám, pokud opravdu máte rádi monetarismus, tak samozřejmě tohle neštěte, ale Klein teda rozhodně je tvrdou odpůrkyní tohle směru. Ten šok, který se tam vyskytuje v tom názvu šoková doktrína, je tam traktovaný vlastně ve třech významech. Jo. První, a tím vlastně prozradím v podstatě pointu té knížky, se ten šok objevuje tam, kde říká, typicky dochází k nějaký totální změně ve společnosti. Může to být politický převrat, ale může přijít zemětřesení nebo jakákoliv jiná přírodní katastrofa, anebo cokoliv dalšího, co jsou společností vlastně úplně drasticky otřese, teď myslím jako z hlediska nějakých těch základních životních hodnot. A ona říká, a v tu chvíli v fozovkách za rohem číhá Milton Friedman, anebo nějaký jiný monetarista, a řekne, hele, teď když se na tom takhle blbě, to je nejlepší úplně všechno převrátit i v té ekonomice. A přijít úplně s totální ekonomickou transformací. Uh, takže jeden šok je ten v řekl bych, jako externí s ekonomikou nesouvisející, další je ten ekonomický. A třetí, který je s tím zpravidla bohužel spojen, a proto říkám, že ty záběry jsou občas drastické, a i to vyprávění, je ten šok, že dost často je v pozůvkách nějaká ta ekonomická transformace, zejména teda v nějakých těch zemích, třeba Jižní Ameriky, doprovázená nějakýma drastickýma represema. Míněno ti, kdo jsou proti, tak jsou zavíráni, mučeni a tak dál. Mimochodem, Klein v té knižce, vlastně tak v tom dokumentu, že rozjíždí právě ten boční motiv, kde ukazuje, že právě zejména ty psychické šoky byly teda něco, co původně bylo vlastně míněno pro léčbu, ale potom světe děvce, a jsou k tomu že mnohé důkazy, to bylo také využíváno, chcete-li zneužíváno, třeba pro vyslýchání vězňů. Takže tyhle si tři šoky provazuje. No a základně je teda líčení nějakých ekonomických dějin USA, kdy teda vlastně líčí, že teda po válce vítězí zase Keynes, ale 70. léta už vítězí monetaristé. No a teď teda několik těch, řekl bych, milníků, které Klein líčí v té své knížce, jako jasný příklad toho, že ta šoková terapie, a ona tomu pak říká kalamitní kapitalismus, v angličtině tuším, že tomu říká disaster kapitalism, není úplně funkční. Tak první pokus teda Chile. Chile, řekl bych, byl relativně poklidně rozvíjející se stát, poplatnej spíš asi nějaký sociálně demokratický doktríně podotýkám na počátku těch 70. let. A studenti z Chile nevím, je to schoda náhod, nebo bylo-li tam nějak pomoženo z americké strany, to už nezjistíme. Jezdili do Chicaga, což je mimochodem ta univerzita, kde právě vzešel Milton Friedman a mnozí jeho soukmenovci, a tam se připravovali vlastně nový ekonomický elity v Chile. Paradoxně docela dlouho ten recept nefungoval. Oni se vraceli do toho Chile a tam říkali, že jste se tam pomátli, ne, v té Americe, co nám to tady vyprávíte, my to budeme takhle, jak to děláme. Ale pak došlo k tomu převratu v Chile. V roce 73 přichází Pinochet, jméno známý i těm, kdož vůbec nic o Chile netuší. Mimochodem stávající prezident Lende byl zavražděn že jo, při tom převratu. Paradoxně, když bych řekl, že s tím neměl vůbec nic společného, tak byl označován jako marxista. No a přicházejí opravdu všechny ty změny. Jednak teda změnil se ten politický režim jednak všichni odpůrci jsou opravdu vězení a tak dále, jsou opravdu jako desítky tisíc lidí, kteří teda uh, přišli do vězení, nebo případ můj, přišli o život. A jednak do toho ještě přichází terapie, uh, jak říká uh, Naomi Klein, uh, Friedmanov výhochu. Mimochodem Friedman sám dokonce potom do Chile přijel a byl téměř uctíván, nebo respektive, jestli tam ty lidi šli dobrovolně, uh, když volávali jeho jméno, to nevíme. Uh, a uh, začalo se uh, opravdu relativně rychle. Konec regulace cen, obrovská privatizace a tak dále. Ale světe divce, vůbec to nefungovalo. Jo. A teď můžeme si říct, jestli to nefungovalo proto, protože prostě čilani jako k tomu nedozráli, nebo jsou tyhle recepty špatný, to v tuhle chvíli jako nerozklíčujeme, ale v každém případě ty recepty opravdu nefungovaly pro to nastavení. Hyperinflace, nezaměstnanost, pak teda přijel Friedman, ale ani jeho příjezd to nezachránil, jo, světe divce, ani s Nobelovou cenou jako nezachrání ty, jako ty věci, když to prostě nefunguje. Ale Friedman jim řekl, Takhle to děláte, musíte vydržet, a když vydržíte dlouho, tak to bude opravdu jako skvělý. Světe div se neukázalo se, že ani potom to nebylo skvělý. A dokonce po čase, i když teda přišla tečrova, přišla Regana, a tak dál, oni říkají, no tak to je dobrý, protože to už jako blízká na světlý zřízky Už i v Americe a už i v Británii, tak to tomu nás začne fungovat. Ale stejně paradoxně potom v Čile museli dost drasticky zasáhnout, museli zase zestátňovat a tak dál, tak dál. No, takže první příklad, kdy se ukázalo, že to není úplně dobře. Další tři příklady z Jižní Ameriky, Brazílie, Argentina, Uruguay. Podotýkám, nejsou to tak drastické politické převraty, nejsou to ani tak drastické, řekl bych, ekonomické zásahy, ale všude vždycky dost drastické násilí vůči těm, což oponovali to že to takhle má být. A všude bohužel teda velké ekonomické neúspěchy. Jo? To znamená, ty recepty monetaristické dosazené minimálně od Jižní Ameriky opravdu selhaly. Tam si můžeme být tu tuhle chvíli jistě. Mimochodem, teze o kapitalismu a svobodě, připomínám, kapitalismus a svoboda je jedna z těch nejznámějších Friedmanovských knížek, tady dostala dost na frak, jo? protože přišel v filozofkách opravdu ten jako nejradikálnější kapitalismus, jaký si umíte představit. Ostatně Friedman by asi vůbec o jiných formách neuvažoval, ale svoboda vůbec nepřišla. Ta naopak spíš odcházela. A připomínám, že teda to dokumentuje i ten protest teda na předávání té Nobelovy ceny. Tak pojďme do Spojených států, případně do Británie. 70-74 vítězství Nixna, stále ještě v fozovkách Friedman nemá vrchu, ostatně ještě nemá Nobelovu cenu, ale v roce 79 vítězí teda v Británii Thatcher a v 80. roce vítězí ve Spojených státech amerických Reagan. A přichází tvrdé liberální jádro a přichází opravdu privatizace a všechny další kroky, tak jak je známe. Svět teď v Americe i Británii se přestává dařit. Jakkoliv vlastně zprvu ty recepty vlastně trošku pomohly, protože připomínám, přicházely ty fenomény typu stagflace, tak ta monetaristická doktrína dlouhodobě neukázala se jako prospěšná. Ostatně možná znáte ty obrázky z Británie, kde opravdu docházelo k masivním demonstracím, potlačování těch demonstrací. Ostatně ne nadarmo se říkalo tečrové železná lady. To znamenalo, že opravdu s nikým nevyjednávala, s nikým se nemazala. Prostě říkala, ne, tohle je jediná správná doktrína. To, co se děje, a podotýkám, na to by asi nahlíželi různí lidé různě, Klein samozřejmě nahlíží negativně, monetaristé by to asi vnímali jako pozitivní, drasticky rostou mezi nerovnosti mezi nezamě... těmi běžnými zaměstnanci a manažery. A paradoxně všechno ale, aby to fungovalo ještě dalších deset let, je zahalenou takové roušky, my tady přece teď primárně bojujeme proti marxistům a leninistům, kteří číhají na každém rohu, rozumějte, jsou v celém tom sovětském bloku, my nemáme jinou cestu, připomínám, že ten výraz třetí cesta je novější, my prostě musíme jet tímhle, s tímhle vlakem a nemáme žádnou jinou možnost. Takže vlastně všechno se to paradoxně v té ekonomice, která by měla být úplně neideologická, skrylo do nějaké takové podivodné ideologie. Jinak před pádem komunismu vlastně věřili i ti političtí vůdci na tom západě, že prostě tohle je ta správná cesta, ten volný kapitalismus, proti tomu je tam teda ten hrozný socialismus a taky věřili tomu, že optimální bude, když potom přijdou a pomůžou nám sem ten volný kapitalismus dosadit. Mimochodem, třeba Rusko je právě opravdu příkladem podle mě toho, že to takhle fakt jako jednoduše nefunguje. A je to vlastně jenom repete těch příkladů, které jsme už měli právě třeba z té Jižní Ameriky. A Rusko je čtvrtá možnost, kterou Kleinová popisuje. Dost drastický dopady, pokles životní úrovně, prosím vás, mezi roky 1991 a 1992 se odhaduje na 40%. To je číslo, jaký si myslím, že si neumíme představit, a jakkoliv dneska se tady jako čepíříme nad mírami inflace typu 15%, tak pokles životní úrovně o 40% je opravdu něco strašného. Korupce v Rusku, pokus o převrat a tak dále, všechno, všechno prostě jako v zásadě negativní. Mimochodem, Klein docela dobře upozorňuje a mimochodem taky byl jeden z hlavních důvodů, proč si myslím, že tu svoji knihu psala a proč se taky stala slavnou, že po 11. září ve Spojených státech amerických, jakkoliv se hlásili ty monetaristické doktríny a tak dál, tak se uplatnili úplně v nešťastném směru, kdy vlastně vzniknul úplně obrovský soukromý biznis v rámci toho, čemu bychom asi dneska říkali security. A ona říká, ano, jakmile přijde opravdu nějaká ta katastrofa, a přijdou ty liberální monetaristické prostě principy do toho, tak opravdu se ty peníze z toho státu lejou někam úplně do černé díry a nikomu jinému než tomu biznisu to typicky nepomůže. Mimochodem popisuje další příklady, které to jasně dokumentují, třeba ulegán uh, Katren Katrin USA nebo tsunami na Sri Lance. No a poslední příklad, který zmiňuje, taky v zásadě neúspěšný implantace, ta nakonec skončila, že jo, vlastně stažením americké armády, respektive amerického vlivu vůbec, byl příklad Iráku. Taky velká akce americká, že jo, převrácení poměrů, mimochodem dneska se přou, jo, ti lidé, kteří dělají ty bezpečnostní studia a mezinárodní vztahy, jestli vlastně vůbec bylo dobře, že tam Spojené státy zasahovaly, jestli neměli jít náru, do nějakých jiných zemí, které jsou radikálnější, ale v každém případě. Vojenský útok, převrat, ekonomická transformace a opětovně jako drastický zásahy proti těm, kdož byli proti tomu, typicky teda živení americkou armádou a tak dále, tak dál. A paradoxně se třeba ukázalo v té ekonomické oblasti, že jediný, kdo na tom profitoval, tak byly americké firmy, ať už ty, co dělají běžný biznis, tak ty bezpečnostní firmy, které díky tomu získaly enormní objemy peněz. Jinak protesty proti USA byly na denním pořádku. Protýkám, že ti běžní Iráčané opravdu jako tam ty Američany nechtěli a označovali opravdu velice nelichotivými výrazy, až teda v úzovkách dosáhli svého. Jinak tady máte odkaz teda na nějaký základní dokument od Klein a pak teda na ten dokument, který teda monitoruje to, jak Klein teda dala všechno, to, co je v knize, dohromady. Tak a protože máme jenom 6 minut do konce, což je na 17 slajdů poměrně málo, tak nebudem zkoušet zápis do Guinnessovy knihy rekordu dnes, ponecháme už tak na příště. Takže já bych v tuhle chvíli skončil, krátce o globalizaci a antiglobalizačním antikapitalistickém hnutí bychom promluvili na začátku příště a pak se přesunuli k dalšímu tématu. Takže děkuji vám pro dnešek za pozornost a budu se těšit příště opětovně na shledání.